Aničko, či to je dítě? Nevím, já jsem našla. Jak se ti líbí horňácké ozvěny? Jarku, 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 to nejsou horňácké, to jsou horňácké dozvuky. Dozvuky. Teď jsem trošku poplancal. Prdí tam do kalhotek. Aničko, už tam taková, nebo prdel. Prdel. To svítí se tempo, že? Aj, zaši to plané. Aničko, lesci, ne prdel, tak prdí ty. To jsem byl já. Tak prátelé, horňáci, tak lidi dnes na tu kampu, na tu Prahu. Jaci jsou tady ty organizátory? Hodní. Hodní. Jsou na nás hodní. Pěkné, příští rok zase. Taky pochválte, nebo jich nepochválte. Mají u nás rádi, my jich to je. Z té kampy jsme viděli ale hovno, já jsem se těším, že se podívám, že se projedu po Praze po kampě a... Kdy nám parník, proč parníka? Nic. Do rekeho ten... Do kapitána, takže není problém. Do rekeho ten parník. Martě, je to tak, že... Petre, tak co vám chybí teda tady? Primáši. Nemůžu nic, má tady... Lepší manažer, jak je vrba. Mají vynikající, podporuju ho. Ať se stane hejtmanem. Budeme hovorit. Ne, tak já určitě hejtmanem nebudu, ale... Myslím si, že jste výborní všetci, no. Martine, co říkáš ty na to? Za 5 minut máme vystupovat.